Vážené studentky, vážení studenti, vítám vás u další v pořadí čtvrté lekce z předmětu Úvod do geografických informačních systémů. V minulé lekci jsme si probrali vektorové reprezentace, nyní se podíváme na reprezentace spojité. Zatímco ty vektory pracují v principu spíše s diskrétními prvky prostoru, jako je budova, les, silnice a tak dále, tak ty spojité mozaiky pracují spíše se spojitými jevy, jako je třeba průběh terénu, jako je rozložení teplot a tak dále. Čeká nás tedy probrat těchto několik bodů. Pojďme se podívat na první z nich a to jsou principy reprezentace prostoru pomocí těch spojitých mozaik. Základním stavebním prvkem u této struktury je tzv. Buňka, neboli cell, anglicky pixel. A ta buňka se skládá do nějakých struktur, do mozaiky. Každá buňka má uloženou určitou svoji hodnotu. To může být nadmořská výška, to může být teplota, to může být sklon svahu, cokoliv. Máme několik používaných tvarů buněk, čtvercový tvar, trojúhelníkový nebo šestiúhelníkový. Řekneme si o tom za chvíli více. Nejčastěji se používá právě ten čtvercový a ta mozaika, která je tvořená těmi čtvercovými buňkami, je pravidelná a to proto, že je to kompatibilní se souřadnicovým systémem běžně používaným, to znamená s pravoúhlým souřadnicovým systémem, kdy máme osu x na ní kolmou osu y. Takováto matematická struktura je kompatibilní s, jak s maticemi z matematiky, s datovou strukturou dvoudimenzionálního pole z programování a potom tedy samozřejmě v GISech je tato datová struktura také používána. V neposlední řadě v podstatě všechny vstupně výstupní zařízení, ať už jsou to monitory, skenery, plotry, tiskárny, tak fungují tak, že zobrazují, tedy když si vezmeme ty zobrazovací zařízení, tak zobrazují nám nějakou rastrovou matici, každý ten pixel má nějakou barvu. Na tom vstupu u toho skenru naopak zase v rastru, v té matici se nějaké barvy skenují, stejně tak fotoaparát. Z nepravidelných mozaik se často používá trojúhelníková mozaika, nepravidelná trojúhelníková síť, jak si budeme říkat dále. Výhodou této mozaiky je, že jednotlivé buňky nemají stejnou orientaci. Každý ten trojúhelník je otočen jiným směrem. A to je právě velmi výhodné, zejména u vyjadřování zemského povrchu. Když chceme vytvořit nějaký model reliefu v digitálním prostředí, tak tady toho s výhodou využijeme, že jsme schopni podrobně popsat změnu orientací těch jednotlivých svahů. Máme tady ještě hexagonální mozaiku doplněnou a ta hexagonální mozaika je pravidelná, jak se můžeme tady podívat vlevo dole v tomhle případě. Výhodou je, že každé dva středy buněk jsou od sebe stejně vzdálené. To samozřejmě u té trojúhelníkové nepravidelné mozaiky neplatí a víme, že to neplatí ani u té pravidelné čtvercové mozaiky, protože tam dva diagonální sousedé jsou jinak vzdálení než horizontální nebo vertikální soused. Ukážeme si ještě dále na obrázku. Přes tuto vlastnost se ten hexagonální tvar buňky používá jen velmi zřídka, protože stejně se musíte potom dostat na nějaké vstupně výstupní zařízení, které komunikuje přes ten pravidelný, přes tu pravidelnou čtvercovou síť. Jak už bylo zmíněno, mozaiky můžeme tedy členit na pravidelné a na nepravidelné. Z těch pravidelných si představíme za chvíli čtvercovou mříž a říkáme jim tedy rastry. U těch nepravidelných se bavíme o trojúhelníkové síti.
U těch pravidelných se ještě zastavíme. Tam výhoda je obrovská jednoduchost ukládání, zpracování těch údajů následně, ovšem na disku mohou zabírat poměrně dost místa. To diskové místo nás v dnešní době zas až tolik nepálí. Je relativně levné v porovnání s jinými zdroji hardwareu, které potřebujeme. Trošku problematické to začíná být v momentě, kdy potřebujeme třeba celý ten raster pro nějakou analýzu načíst do paměti, kde samozřejmě tam s tou RAM paměti musíme pracovat trošičku už obezřetněji. Přesto se dá říct, že z hlediska zpracování ta čtvercová mříž je lepší, méně náročná na zpracování, protože pracovat s pravidelnou strukturou je vždycky jednodušší než s nepravidelnou. A tam tedy nás v podstatě té nepravidelné trojúhelníkové sítě zachraňuje dost vlastně oblast počítačových her, která začala pracovat s jazykem OpenGL dneska už, který je implementován na grafické kartě, který nativně hardwareově už vlastně pracuje s trojúhelníky. To znamená, máte-li dobrou grafickou kartu, i analýzy nad nepravidelnou trojúhelníkovou sítí vám poběží celkem rychle. Pojďme si nyní blíže podívat na čtvercovou mřížku a na její umístění v souřadnicovém systému. O co jde? Jde o to, že každou čtvercovou mřížku, se kterou budete pracovat, musíte nějakým způsobem ukotvit v souřadnicovém systému. Samozřejmě, pokud vezmete třeba mapu, naskenujete nejprve jednu její část, potom naskenujete druhou její část a budete chtít tyto dvě části zobrazit vedle sebe, tak když to vezmete na poprvé, zobrazíte v nějakém geografickém informačním systému, tak zjistíte, že se vám ty dvě mapy zobrazily přes sebe. Je to proto, že obě ty dvě mapy jsou v místním souřadnicovém systému skenru a je třeba je do nějakého souřadnicového systému vstaženém k zemi teprve transformovat. O tom si budeme povídat dále. V každém případě, když tu transformaci provedete, tak je možné definovat, že ten první kus mapy začíná třeba na souřadnicích 0,0, má tolik a tolik sloupců a tolik řádků. Potom přidáte další raster, který řeknete, že horizontálně také začíná na nule a vertikálně posunut, tady máte o 5, o 10, takže tady bude 0, 10. A tím jste schopni v podstatě takto velice jednoduše zobrazit dva rastry vedle sebe, místo toho, aby se vám zobrazovaly na sobě. Takže to je to uchycení v souřadnicovém systému. Definice jednoho z rohů, informace o počtu pixelů ve sloupcích, počtu pixelů v řádcích, nebo počtu sloupců a řádků, a také velikost toho pixelu, protože ten pixel zobrazuje kýsek vždycky nějakou část zemského povrchu, to znamená, jestli to zobrazuje 1 metr, jestli to zobrazuje 2 metry, půl metru a tak dále. V současné době ortofota, která jste zvyklí vídat třeba na mapách CZ, tak mají ten pixel velký, žádná celá 5 metrů, jenom pro představu. Každému tomu pixelu, každé té buňce je přiřazena právě jedna hodnota. V tomhle případě nějaká barva a říká nám to šíření ohně z toho ohniska, kde hořelo první den, druhý den, třetí den a tak dále. Takže hodnota buňky je to, co nám potom výsledně dává nějakou barvu té buňky a předává uživateli tu informaci. Jak už jsem zmiňoval, v geometrii u čtvercové mřížky nastává problém toho, že diagonální soused není stejně vzdálen jako soused vertikální nebo soused horizontální. Toto lze řešit částečně buď to tak, že mluvíme o blokové metrice a funguje to tak, jako kdybychom v šachách táhli věží, to znamená, že ten diagonální soused je ve skutečnosti vzdálen o 1, 2
dva kroky, nebo že pracujeme, že funguje ten algoritmus tak, že se počítá, jako kdyby táhla v šachách královna, to znamená, že i tato vzdálenost je jedna. Většina těch analýz nad rastry tohleto v podstatě neřeší, zanedbává se to, je třeba o tuto problému vědět, že někdy se s tím můžete setkat. Tady máte ještě jednou shrnuté plusy a mínusy čtvercové mřížky. Já už jsem většinu z nich říkal, takže si je pojďme jenom v rychlosti prolétnout. Definovaná matematickým aparátem, z toho plyne použitelnost pro programovací jazyky a v podstatě pro každou tu buňku můžeme použít nějakou konkrétní operaci. Vzpomeňte si na to u mapové algebry, až ji budeme probírat. Nevýhody, celý obraz je reprezentován takovým detailem, nebo stejným detailem, to znamená, musíte ten detail volit podle nejmenšího detailu, který chcete zachytit a může se vám stát, že pro jiná území ten obraz je zbytečně detailní. To vede k tomu zatížení disku nebo toho úložiště, jak jsme říkali, není to až tak klíčové dnes. Toto s tím v podstatě souvisí, už jsem říkal. A tady, kde nastat problém může, je v momentě, kdy chcete na rastry dělat analýzu, tam už musíte ten rastr, tu čtvercovou mříž, mít načtenou v paměti. Já tady trošičku zaměňuji dva pojmy. Rastr a čtvercovou mřížku. Je to proto, že na začátku jsme si říkali, že máme tedy pravidelné reprezentace, to jsou rastry, pravidelné mozaiky a jediným jejich používaným reprezentantem je právě čtvercová mřížka. My jsme si teď představili tu čtvercovou mřížku, abychom věděli, co si pod tím rastrem představit a dál si probereme některé klíčové vlastnosti právě rastrové reprezentace. Minule jsme mluvili o vektorové reprezentaci a říkali jsme si něco o vektorových geometrických primitivech. Začínali jsme bodem, linií, plochou, pak jsme mluvili o povrchu a tak dále. Pojďme se podívat na to, jakým způsobem to vypadá v rastru. V rastru bod můžeme vyjádřit jako buňku nebo skupinu buněk kruhového tvaru většinou. V rastru můžeme vyjádřit linii jako skupinu buněk liniového tvaru. V rastru můžeme vyjádřit i plochu jako skupinu buněk plošného tvaru. Takže vidíme, že v podstatě cokoliv vyjadřujeme rastrem, vyjadřujeme jako skupinu buněk. Z toho nám vychází, že rastrová reprezentace se nezaměřuje primárně na vyjadřování objektů s ostrou hranicí vůči ostatnímu prostoru, jako jsou například domy, silnice, vodní toky a tak dále, ale zaměřuje se na lokalitu jako na celek. Tam samozřejmě můžeme mluvit o tom, že jsou zachycené různé prvky v té lokalitě, jako příklad je tady nějaký obrazový záznam zřejmě z letadla, ovšem tady máme zachycen ten celek a pouze interpretujeme, co je která jeho část. Daleko častější použití rastrů v GISech potom je pro vyjádření nějakého kontinuálního jevu, například průběhu zemského terénu nebo nějakého teplotního pole, nebo například používáme rastry pro nějaká naskenovaná data, rasterizované vektory a tak dále. Projdeme si využití rastrů ještě za chvilinku. K té kontinuálnosti rastrů, které jsou vhodnější než k těm ostře ohraničeným objektům, vyjádření, kterých jsou tedy vhodnější než k vyjádření těch ostře ohraničených objektů, slouží tady tenhle ten příklad. Když si vezmeme, že tuto velice, řeknu jednoduše, definovatelnou část zájmové oblasti jsme schopni potom popsat atributem jednou uložení, to znamená
Tady máme informaci o typu půdy uloženou pouze jednou. Vidíme to tady v tom polygonu ABCDE. Jednou tady máme uložen typ půdy. Tady ten typ půdy máme uložen tolikrát, kolikrát je zde buněk. Co je důležité, dá si uvědomit jako omezení rastrů, rastrové reprezentace je to, že když pracujeme s buňkami, tak každá buňka má vždycky právě jednu hodnotu. Bude-li to třeba nadmořská výška, pak každá buňka má jednu nadmořskou výšku a máme problém ve chvíli, kdy se snažíme vytvářet, modelovat nějaké převisy, nějaké jeskyně, mostní konstrukce a tak dále. Takže to se samozřejmě dá řešit potom kombinací rastrové vektorové reprezentace, řeší se to ve 3D GISu, ale to je mimo obsah náplně tohoto kurzu. My zůstaneme u toho, že matematicky to můžeme vyjádřit tak, že Z rovná se FXY, například nadmořská výška je funkcí XY souřadní. Rastrům si musíme povědět několik důležitých informací, pojmů. První, co si musíme při práci s rastry uvědomit, je, že volba velikosti pixelu rozlišení má vždycky vliv na tvar objektů. Podíváme-li se vlevo na tvary vyjádřené ve vektoru, podíváme-li se na relativně jemný rastr, hrubší rastr, vidíme, že tato dvě vyjádření nejsou shodná a že i toto vyjádření samozřejmě není shodné s tím vektorovým. Takže jakýmkoliv mozaikováním vždy přicházíme o určitou informaci o tvaru objektu. Vztahuje se na to samozřejmě teorie vzorkování, pokud bychom se o tom bavili hlouběji. Další věc, kterou u rastrů bychom si měli uvědomit, že je jinak než u vektorů, je topologie. Topologie je u rastrů definovaná implicitně. To znamená, že už z definice té 2D matice jsme schopni zjistit pomocí indexů, který pixel je nahoře, který je vpravo například, který je diagonálně nahoře. A nemusíme pro získání této informace vytvářet nějaké další speciální datové struktury. Oproti vektoru, kde jsme se bavili o tom topologickém datovém modelu, rozšířeném topologickém datovém modelu a tak dále. Další pojem je pojem no value neboli no data. V tomto obrázku, který zde vidíme, vidíme tři různé hodnoty. Máme tady hodnotu 1 vizualizovanou zelenou barvou a interpretovanou například jako les. Máme tady hodnotu 0 vizualizovanou bílou barvou a budeme o tom říkat, že to je například volné prostranství nějaké louky. Pak tady máme hodnotu no value nebo no data. To je informace, že nevíme, co se v tom místě nachází. Ta hodnota no data je invariantní, neměná, vůči jakékoliv operaci s rastrem vyjma jedné a tou je reklasifikace. Při reklasifikaci se přímo definuje, že hodnota no data má být převedena na hodnotu například 0 nebo 1. Ale dokud se ta reklasifikace neprovede, tak v podstatě s hodnotou no data nepracují žádné analytické operace. Takže například, pokud bychom chtěli spočítat sklony svahů někde na Šumavě, tak bychom vyjmuli celou oblast přehrady Lipna, kde logicky vodní hladina nám vytvoří nulový sklon svahu, ale víme, že to dno tam nějaký průběh, nějaký relief má. Takže si to vyjmeme pomocí hodnoty NoData a ta plocha hladiny nám neskreslí tedy tu
výslednou hodnotu průměrného sklonu svahu třeba na Šumavě. Poslední pojem, se kterým se můžete potkat při práci s rastry, je rozdíl mezi gridem a lattice. Grid a lattice jsou konceptuálně odlišné datové struktury, byť ve výsledku si ukážeme, že spíše se budete potkávat pouze s tím gridem. Grid si představme jako vyjádření té hodnoty buňky, které platí pro celou plochu dané buňky. Takže typickým příkladem gridu je nějaká ortofotomapa, kde ta zelená nebo hnědá barva, kterou tam vidíme, platí pro celou plochu té buňky. Oproti tomu lattice, typickým příkladem lattice je digitální model reliefu, kdy ta nadmořská výška platí pouze pro střed té buňky a mezi středy buněk se ta nadmořská výška nějak kontinuálně mění. U lattice máme ještě jeden problém, a to je to, že tři body vždycky leží v jedné rovině, definují rovinu, ale čtyři body už v rovině ležet nemusí, takže v realitě potom se nám ještě ta ploška mezi těmito body štípe na takovéto trojúhelníky, buď to tutím nebo tutím způsobem. V realitě i ta lattice je vizualizována potom pomocí plochy, pomocí gridu, protože tak prostě funguje zobrazovací zařízení, monitor nebo tiskárna. Nicméně měli byste si pamatovat, že typickým zástupcem gridu je nějaká ortofotomapa, typickým zástupem lattice je digitální model reliefu. Chápat ten konceptuální rozdíl, byť pokud nebudete pracovat do hloubky s analýzami rastrů, tak asi se s tím příliš nepotkáte. Dále si vysvětlíme rozdíl mezi obrazovými daty a klasickými rastry. Pod pojmem obrazová data rozumíme například snímek z fotogrametrie, obrazový záznam z dálkového průzkumu Země, nějaký skenovaný plán, skenované dokumentace a tak dále. Společným znakem těch obrazových dat je to, že se zaprvé jedná většinou o vícepásmová data, to znamená vlastně jeden pixel, jedna buňka má více hodnot uložený, to je jedna věc. A druhá věc je, že tato data se většinou v GIS neinterpretují algoritmicky, ale nejprve se s nimi něco děje, aby byly interpretovatelná. Aby byla interpretovatelná. Pojďme se podívat na některé ty příklady. Jenom jako ukázka ortofotomapa v nějakém prostředí GIS, kde vidíme tedy, že se jedná o data obrazová. Na začátek ještě připomenutí toho těch více pásem. Když se bavíme třeba o viditelném spektru, když si vzpomenete na fyziku ze základní školy, tak to viditelné spektrum zde je poměrně úzká část elektromagnetického spektra, kde od nějakého rentgenového záření přes ultrafialové, blízké infračervené, mikrovlnné, rádio a tak dále. Při těch vln existuje celá řada a zejména senzory dálkového průzkumu Země zdaleka nepracují pouze s tím viditelným spektrem, takže dál si o tom taky budeme trošku povídat. V těch pásem může být víc než ta běžná tři, která známe, to znamená ta červená, zelená, modrá. Tohle to je příklad takového snímku, kde je komponovaná, je to snímek v nepravých barvách, kde ta červená značí nějakou vegetaci.
Tady je to ještě vidět na tom přiblížení asi lépe. Celkově, jak jsem zmiňoval na začátku, může to být i nějaká ta dokumentace, ať už klasická mapa, plán, nějaká umělecká mapa, ale i dokumentace textová. Tak jako pro obrazová data je typická vícepásmovost, tak pro klasické rastry je potom typické to, že už jsou pouze jednopásmová a platí to, co jsme říkali už několikrát, že pro jednu buňku je uložená jedna hodnota. Takové rastry potom znázorňují vždycky rozložení jednoho geografického jevu nebo třeba nějakých objektů. Příklad toho jevu je ta nadmořská výška, těch objektů třeba vodstvo nebo lesy. Většinou jsou získávána převodem z vektorů, potřebujeme-li nějakou analýzu udělat nad rastrovou datovou strukturou, může se to stát, anebo vyhodnocením dat obrazových. Takže když třeba na obrazových datech vícepásmových vidíme pouze různé druhy barev, které, nebo pseudobarev, které jsme získali a nějakým způsobem technikou dálkového průzkumu země z toho extrahujeme vegetaci, tak to už je jednopásmový raster a ten potom dále zpracováváme v GIS. Co se týká vyhodnocování obrazových dat, krátce je zmíníme v dalších přednáškách, ale je to doména tedy hlavně dálkového průzkumu země. Rastrová data, tedy pojďme se podívat na ty klasické jednopásmové rastry, tak tady vidíme níže položené oblasti černě, přechází to přes šedo až po ty výše položené oblasti, jsou tu zobrazené bíle. My stejný rastr jednopásmový si můžeme zobrazit například takto plnobarevně, je tam použitá hypsometrie, je tam nějaké stínování, ovšem nejsou to vícepásmová data v tom svém uložení, pouze ta vizualizace je plnobarevná, ale když bych kamkoliv sem kliknul, nedostanu informaci o barvě, že tady je zelená, tady nějaká hnědá a tak dále, ale dostanu informaci o nadmořské výšce. Tak to se dá poznat tedy, jestli se jedná o rastr, který mohu vyhodnotit, anebo o nějaký obrázek, kde mám zelenou, červenou, modrou, ale vyhodnotit to v GISech nějakým způsobem dál nemůžu. Poslední příklad, tady když se podíváte na tu mapu republiky, tak vidíme tady hodnotu 1, to je ta naše zelená, a nikoliv 0, jak by se mohlo zdát při pohledu někam sem do té oblasti, ale právě hodnotu no data, kdy my skutečně pro nějakou třeba další analýzu budeme pracovat pouze s těmi lesy a ten zbytek jsme vyfiltrovali, nepracujeme s tím, takže vidíme tady tu no data hodnotu vyjádřenou jako průhlednou. Takže to je jenom příklad ještě na to no data, no value. Jak už jsem zmiňoval, rastry v podobě pravidelné čtvercové mřížky zabírají na disku poměrně mnoho místa a proto je poměrně běžnou věcí rastry komprimovat. Dále je také velmi běžné rastry komprimovat ztrátově. Co to znamená? Znamená to, že jestliže rastr vezmu, zkomprimuji ho a pak ho zpátky rozbalím, tak nedostávám tu samou informaci, jako jsem měl před kompresí. Představte si, jako kdybyste si vzali zip soubor, uložili do něj nějaký wordovský dokument a po jeho rozbalení by vám tam třeba některá slova chyběla. Říkáte si, že to asi není ideální stav a že takto komprese fungovat by neměla. A máte pravdu, v případě té zip komprese, ta je samozřejmě neztrátová. Nicméně existuje poměrně hodně rozšířená technika ztrátové komprese právě pro fotografie a pro digitální obrázky a to je komprese formátu JPEG. A ta je založená na tom, že ta ztráta, která tam vzniká při té kompresi,
není pozorovatelná pouhým okem. To nám nevadí do té doby, dokud se na ta data pouze díváme, ale v momentě, kdy se je snažíme nějakým způsobem analyzovat za pomocí výpočetní techniky algoritmicky, tak samozřejmě to, že to není viditelné pro oko, ještě neznamená, že to není podchytitelné nějakou analýzou. Takže pracujeme-li v GISech, používáme neztrátové kompresní techniky pro rastry. Krom toho JPEGu prostě existují i jiné datové formáty, do kterých lze data uložit bez toho, abychom ztratili informaci. Představíme si je za chvíli. Jediný případ, kdy je možné ukládat do ztrátové komprese, je v momentě, kdy víme, že data už nebudou dále analyzována, ale pouze zobrazována, a pak se to velice často používá všechna data podkladová, ty různé podkladové ortofotomapy na mapových serverech, potom už jsou samozřejmě ve formátu JPEG ukládány. Existuje celá řada neztrátových kompresních technik, když se podíváte tady přes RLC, RLE, čtyřstrom, různé adaptivní komprese. Nebudeme se jimi zabývat, v případě zájmu můžete vyhledat. Co je důležité si tedy pamatovat, kdy volit ztrátovou a kdy neztrátovou kompresi. Víme-li, že máme přemýšlet nad tím, jestli volit neztrátovou nebo ztrátovou kompresi, pak je vhodné vědět, jakým způsobem pracují s kompresními technikami jednotlivé datové formáty. Ten JPEG už tu byl zmíněn. Nicméně pojďme se podívat na rastrové datové formáty podrobněji. Zde máte uvedené přípony nejčastějších rastrových formátů, se kterými se můžete potkat. Máte tady informaci o takzvaném lokalizačním souboru. Co to je lokalizační soubor? Vzpomeňte si, když jsme se bavili o umístění čtvercové mřížky v prostoru, že musíme definovat souřadnice jednoho rohu, počet sloupců, počet řádků a velikost pixelu. A to jsou právě informace, které se ukládají v tom lokalizačním souboru. Buď to se dají uložit přímo do toho rastru, nebo je možno, a je to ta obvyklejší varianta, že se ukládají do souboru, který se jmenuje stejně jako daný rastr, ale liší se příponou. Pro ten JPEG může mít tyto tři různé přípony, pro formát typu TIFF takovýto soubor a tak dále. Když se bavíme o těch ztrátových a neztrátových formátech, tak asi nejčastější formáty, mezi kterými budete volit, je ten JPEG a PNG, kdy právě formát PNG má neztrátovou kompresi a tady vidíte, jak to je tedy, jestli ty formáty používají ztrátovou nebo neztrátovou kompresi, a je tady informace i o barevné hloubce, kterou můžete volit. To znamená 0,1 je černá nebo bílá, 255 různých odstínů šedi, pardon, 256, protože to je od nuly, nebo 256 takzvaných indexovaných barev, nebo full core, to znamená 24-bitová nebo 32-bitová barevná hloubka RGB nebo CMYK. Často můžete docílit toho, když skenujete například mapu a neuložíte ji jako full color JPEG, ale použijete indexované barvy v PNG, tak máte stejný datový objem, stejnou velikost na disku, ale máte neztrátovou kompresi. V mapě, kterou budete skenovat, speciální mapa je případem předlohy, která nemá určitě více jak 256 různých barev, takže tam si to dovolit, tu barevnou redukci, můžete určitě. Tady teď nevím, jak to dopadne na videu, nicméně vlevo vidíte prstevnice uložené v neztrátové kompresi, vpravo máte uložené informace, vrstevnice, pardon, ve ztrátové kompresi, takže tady
Když se podíváte na snímky v PDF, tak by to tam mělo být vidět lépe, že ta ztrátová komprese to degraduje. Říkám, nevím, jak to dopadne v té oblasti. Tady byste neměli vidět žádnou ztrátu informace a tady ano, ale na tom videu uvidíme, jak to dopadne. Nyní se dostáváme od rastrů a té pravidelné čtvercové mříže zpátky k mozaikám. Říkali jsme si, že kromě pravidelných mozaik máme i mozaiky nepravidelné. I ty se zaměřují na lokalitu jako na celek. I pro ně platí, že z rovná se fxy. fxy to znamená, že pro jednu xy souřadnici máme přiřazenou jednu výšku a nebo tedy jednu hodnotu obecně. A z těch nepravidelných mozaik prakticky využívaná je nepravidelná trojúhelníková síť. To už jsme si všechno zmiňovali. Pojďme se na tu PIN podívat nyní podrobně. Důležité je uvědomit si, že to uložení, byť zaměřeno je, ta mozaika je zaměřená na jevy, tak to vlastní uložení je vektorové, z čehož plynou následně nějaké důsledky, o kterých se zmíním. Když se podíváme tady na to vyjádření dole, reprezentuje povrch jako soubor trojúhelníků, takže proto je ta trojúhelníková. Ty trojúhelníky, každý z nich je definován třemi body umístěnými kdekoliv v prostoru, takže proto je nepravidelná. A pro tyto trojúhelníky uchovává nějaké topologické vztahy, proto mluvíme o síti. Bavíme-li se o postupu tvorby, ten se nazývá triangulace, nebo někde také najdete, že je to triangularizace a triangulace je až ten výsledek, to, pokud se budete zabývat počítačovou grafikou. V každém případě nejpoužívanější je takzvaná Delaunyho triangulace a my se o ní budeme bavit ještě dále v dalších přednáškách. Pro tuto chvíli, v momentě, kdy máme strukturu vytvořenou, tak jakým způsobem se ukládá na disk? Nejprve máme nějaký seznam trojúhelníků. Trojúhelník 1 se skládá z těchto tří hran, takže zatím nemáme uložené žádné informace o geometrii. Pouze víme, že trojúhelník se skládá z hran. Hrany. Tady vidíme, že hrana 1 vede z uzlu 1 do uzlu 2. Z uzlu 1 do uzlu 2. Tady se omlouvám, tady ten obrázek nesouhlasí v tomto případě. Tady by měla být hrana 1. A potom, až tady máme uloženou informaci o jednotlivých souřadnicích těch uzlů. Když bychom chtěli dovozovat, co sousedí s čím, musíme budovat nějaké další datové konstrukce a proto topologie tedy není uložena implicitně, je uložena explicitně, musíme ji dobudovávat. Ukázka trojúhelníkové sítě, tak tady příklad nějakého výřezu digitálního modelu reliefu. Můžeme si ty trojúhelníky i takto vizualizovat. V podstatě ta trojúhelníková síť stejně jako rastry se zaměřuje na spojité jevy, ale ukládána je jako síť propojených geometrických primitiv bodů, linií a trojúhelníků, tedy vektory. Topologie není uložena implicitně, musí se dobudovat. Plusy, mínusy, srovnání trojúhelníkové sítě a rastrů, tak zase už to víceméně bylo zmiňováno. Když použiju trojúhelníky, představte si, že mám v jedné, že to zájmové území mi třeba
reprezentuje část Polabí a Krkonoše, tak pro ty polabské nížiny mohu použít méně husté trojúhelníky než pro modelování členitého reliefu v těch Krkonoších. To znamená, tam můžu ušetřit něco na objemu. Díky tomu mohu věrněji modelovat nehomogenní povrchy, což je zmíněno tady. Zároveň každý ten trojúhelník automaticky má informaci o tom, jak je skloněn a kterým směrem je orientován, to plyne z definice roviny, a ta datová struktura je kompatibilní s moderními grafickými kartami. Přesto v momentě, kdy vymýšlíte nějakou analýzu, tak analyzovat čtvercovou síť je většinou daleko snazší než analyzovat trojúhelníkovou síť. Dá se říci ještě další členění, kdy používat pro reprezentaci DMR trojúhelníkovou síť a kdy čtvercovou. Tím použijeme v podstatě pro velmi podrobná data, pro data z geodetických měření, pro data třeba z laserskenu, z laserového skenování, budeme zmiňovat dál. Potom pro méně podrobná data ve středních a malých měřících použijeme raster, nějakou čtvercovou mříž. Na závěr se pojďme podívat ještě na dva shrnující snímky. První se vrací k problematice vektor nebo raster a proč se o tom vlastně bavíme. Představme si, když se podíváme dole tady na ten obrázek, že máme vyjádřenou třeba nějakou takovouto vrstevnici. Tu vrstevnici převedeme do rastrové podoby, což jsou tyto buňky tady takto označené. A vidíme, že tím vzorkováním, tím převodem do té mozaiky, určitou informaci ztrácíme. A pokud bychom to převedli zpátky do vektoru, tak vidíme, že nezískáváme stejný vektor jako původně. Takže není možné do nekonečna provádět konverzi mezi formáty, bez abychom se dostali k tomu, že bychom měli degradovaná data. Přesto je občas vhodné data mít jak ve vektorové, tak v rastrové podobě, zejména proto, že některé analýzy se zkrátka dobře lépe dělají nad vektorem, jiné nad rastrem. Pokud toto nastane, pak je nutné vést tzv. Hybridní datový model, to znamená, že udržujete třeba od těch vrstevnic jak vektorovou vrstvu, tak rastrovou vrstvu a pracujete buď s tou, anebo s tou podle toho, co v dané chvíli lépe vyhovuje. Problém tam potom ale nastává v tom, že tu jednu informaci máte uloženou dvakrát a vzniká vám tak riziko nekonzistence dat. Vždycky to potom funguje tak, že jedna ta reprezentace je brána jako primární, většinou v tomto případě ta vektorová, takže v momentě, kdy se ve vektoru změní nějak průběh vrstevnice, tak se znovu přegeneruje ten raster. Takže to je k tomu hybridnímu datovému modelu. A poslední snímek nám shrnuje tedy, jak je to s datovými modely a formáty pro mozaiky obecně. Takže vzpomeňme si úplně na začátek, mluvili jsme o tom, že máme nějakou reprezentaci, model a formát, to jsme si říkali ještě u vektoru. U té rastrové reprezentace tak máme datové modely buď to tu čtvercovou mřížku nebo trojúhelníkovou mozaiku, případně tu hexagonální, které jsme si říkali, že se nepoužívá. Takže ty modely pro tu čtvercovou mřížku buď je to grid a nebo lattice, a datové formáty to je to, jak je to uloženo na disku TIFF, nestrátový JPEG, nestrátový PNG, nestrátové ArcGIS Grid, nestrátový samozřejmě. U té mozaiky tak ten model je trojúhelníková síť TIN a formát třeba TIN ArcGISu.
To už je z dnešní přednášky úplně vše. Já vám děkuji za pozornost.